Díky dotaci se v Sudicích ještě vysazovalo. V letošním roce se v Sudicích podařilo získat 2 dotace na zeleň. Místní alej se doplňovala o nové stromy a keře. Zrovna jsme na jednom místě, kde je jednostranná alej, která má 94 vzrostlých stromů. Vidíme, že jsou skoro 3 metry vysoké, obvod kmínku mají 14-16 cm, takže to jsou už větší stromy. A dále tady máme i 3 oplocenky, v kterých je vysazeno 360 keřů a je jich tam několik druhů, šípka, svída krvavá. No, ty stromy jsou taky 3 druhy. Je tam javor, ptačí zob. Součástí této výsadby byla i obnova prostoru před obecním úřadem. Zároveň jsme vlastně dělali i u nás v obci přímo před obecním úřadem takový malý parčík, který má 6 třešní, 1 smrk. S tímto počítají do budoucnosti jako s vánočním stromem obce. Který měl do budoucna nahradit i vánoční smrk, který je v parku na náměstí, a dneska už je to starý strom, hodně vysoký, a ten nový smrček by nám do budoucna mohl teda nahradit ten vánoční strom. Realizace tohoto projektu má opět zušlechtit prostory této krásné obce. Víte, ale je 94 stromů a 360 keřů. Obě akce jsou teda z Ministerstva životního prostředí a Státního fondu životního prostředí. Zhruba nás vyjdou na 660 tisíc korun a dotace je 80%, takže určitě jsme zase v letošním roce něco vysadili a na tom dokonce i ušetřili. Ze Sudic Lenka Racko.